Syria, který Syria, který Syrka, který no prostě youtuber, který se proslavil za tak krátkou dobu, co je na YouTube, a to svými originálními nápady pro československou YouTube scénu, jako například pasti na UHC Renech, 100 hráčů plní moje úkoly eventy a dalším skvělým nápadům, no to je prostě Syria, který. No a v dnešním videu se podíváme na další fakta o tomto youtuberovi, takže si uvař popcorn, no a startuje video 10 plus faktů o Syria Karim. Syria Karim si svůj hlavní YouTube kanál založil 25. září 2013. Ovšem své první video nahrál až o několik let později, a to 10. března 2017 a neslo název Jak se být Fuldia jen z Full Iron na UHC Runu. Syria Karim také získal oficiálně světový Minecraft rekord za nasbírání všech druhů dřeva na verzi 1.16 ve hře Minecraft. Jak už jsem na začátku zmiňoval, no tak Syria Karim má 3 YouTube kanály. Syria Karim, jeho hlavní YouTube kanál, na kterým se nejvíc proslavil, momentálně má na tomto YouTube kanálu víc jak 840 tisíc odběratel. Jeho vedlejší YouTube kanál Syria Karim, kterým natáčí převážně Miner Plus, jeho třetím YouTube kanálem Syria Karim, jeho kecací YouTube kanál. Pokud chceš vědět víc o jeho YouTube kanálech, no tak doporučuji kouknout toto video, které ti zrovna vyskočí na obrazovce v pravém horním rohu. Ještě před dalšími fakty bychom ti chtěli připomenout, že pokud ještě nemáš, no tak dej odběr, protože se snažíme dosáhnout 1000 odběratel. Děkujeme moc, no a my jdeme dál na další fakta o Syria Karim. Syria Karim měl původně přezdívku Yeti a později se chtěl přejmenovat, tak vymyslel přezdívku Jakary, ale tou dobou už byla přezdívka zabraná. Tak před ní dal právě to Syr a vzniklo z toho Syria Karim. Syria Karim získal svůj první YouTube button teprve 2 roky od vydání jeho prvního videa, a to v roce 2019. Ale ten YouTube button nemá jen jeden, ale má jich hned 4, a to za jeho vedlejší a jeho kecací YouTube kanál. A ten čtvrtý YouTube button popravdě nevím, kde vzal, ale měl ho na svém jednom studiotouru. Syria Karim má momentálně na svém hlavním YouTube kanále víc jak 600 videí. Wow! A ještě bonusový fakt je ten, že Syria Karim říká, že se za 1 milion odběratel na svém hlavním YouTube kanále odhalí. Tak uvidíme, jestli je to pravda. No jelikož tohle už bylo 10 faktů, no tak toto je už je konec tohoto videa. Dejte like, co třeba takových 11 lajků, no to byste mohli dát. Dejte také odběr, protože se snažíme dosáhnout 1000 odběratel. No a u dalšího videa zase čau.